to meet you. To je moje ještě. Nice to meet you. Ahoj. Nice to meet you. Jo. Vítáme našeho vzácného hosta z daleké země, i když dneska snad žádná země na světě není daleko a žije. We welcome our dear guests from the distant country, even when there is no such a country in the world today, being so far from the other one. Long live. Yes, yes, you're right. Yeah. Well, you know, the last time when I met distinguished manager, Mr. Krnáč. Když jsem naposledy potkal vašeho slovotného pana ředitele Krnáče. I knew about your beer and your textile machines. Tak jsem si teď znal vaše pivo a vaše textilní stroje. But you know, I thought that your country is at the Mediterranean Sea. Ale domníval jsem se, že obýváte břehy Středozemního moře. Well, Mr. Krnáč very carefully corrected my blunder. Pan ředitel Krnáč mě opatrně vysvětlil a vyvedl mě z tohoto bludu. And when I came home to Argentina, well, I looked at the map and I saw that I was a really terrible fool. A když jsem se vrátil do Argentiny, podíval jsem se znovu na mapu a zjistil jsem, že jsem se velice mýlil. Well, now I'm in Czechoslovakia and I hope that your excellent textile machines will make many Argentinians to look at the map and see where is this engineering superpower called Czechoslovakia. A nyní jsem znovu v Československu a domnívám se, že vaše textilní stroje donutí mnoho Argentinců podívat se znovu na mapu, aby zjistili, kde je ta strojírenská velmoc Československo. Yeah, right. Bravo. Bravo to you. Well, za chvíli uvidíte malý mozek naší továrny, kde se totiž připravuje objev, který způsobí revoluci ve výrobě tkácovských stavů. For the while you will see the little brain of our factory where the discovery is being prepared now, which causes a revolution in producing looms. Oh, good. To je šéf prototypové dílny, pan Pešek. The chief of prototypes workshop, Mr. Pešek. Oh, another Pešek. Is that coincidence? To je také Pešek, je to náhoda? Ne, to není náhoda, to je můj táta. It is not an accident, he is my father. Your father is fine. Well, I congratulate you to your on your machine, to your son. Have you been working on the MZ-402? Blahopřeji k vašemu stroji a vašemu synovi. Pracoval jste již také na MZ-400? Ano. An outstanding machine. Yes. Very successful in our country. It will be selling for years, I can tell you. Je to skvělý stroj. Má velký úspěch v naší zemi. Bude se prodávat ještě dlouho. Řekněte, že děkuju. Yeah, you're welcome. A tohle je inženýr Kořínek, člověk, který přišel na zcela nový princip tkaní. A to nesukuj se tak, na to jsou tam oni zvyklí. Oh, I see I'm at the birth of a new event, aren't I? Vidím, že jsem přitom zrovna velké události. Can you tell me what's the name of the new loom? Můžete mi říct, jaké jméno vašeho nového stavu? Zatím tomu říkáme XY70. For the time being, XY70. Oh no, don't please. Those numbers and variations, we don't use it anymore. Haven't you got a magnificent name for it? You know, something which would sound, it would be selling much easier, I can tell you. Ty čísla a zkratky už nikoho nevzruší. Nemůžete najít nějaké jiné pojmenování? Yeah. Bude se to prodávat velice snadno. We have. Yeah, you've got one. Yes, perpetuum. Perpetuum. Well, that sounds good. Perpetuum. That's what. You know, but we should maybe change the ending of it. Perpetuum, perpetex, and that would be good selling then. Snad bychom mohli změnit koncovku, snad perpeto nebo perpetex. Pak se to bude prodávat velice snadno. It'll go like hot potatoes. You're right. Like hot cakes. To se odvažuješ říct před náma, ty hade. Nepřekládat. Fantastic. Fantastic. It's really good. I wish you to finish it very soon. And an eternal glory awaits you. To je fantastické. Přeji vám, abyste to dokončili velice brzy a pak vás čeká nehnoucí sláva až na věčnost. Oh, I get you. Perpetuum. Tak půjdeme. Zdá se, že to na něho urobilo obrovský dojem. I když je to dost velký šumen, že? No to hej, ale jeho vůle odklonit se od Amerikánů je velmi pevná. Dali nějak najevo? Ano. Jak? Velká objednávka. Čo? No, proto všetkým BD dvojstověk. Ty chtějí na celém světě. No to hej, ale hlbočanskou čtvrstovku. Ne. Ano. Kolik? 300 kusov. To nemyslí vážně. Ty hovoril, že veľa manažerov vyžaduje jednoduché mašiny, protože obsluha ľuďmi je tam na velmi nízké primitivné úrovni. To má sice pravdu, ale přesto se mi to nějak nezdá
Jak vypadá finančně? No, tak zatím o něm nevíme všechno, ale vyžádali jsme si bankové informace, každý den mají přijít. Rozsah jeho teritoria je obrovský. A není to ten typ hladovýho kapitalisty, co se hrne do všeho? Z toho jednání mi nepřipadá dost napapanej. Preveríme. Jinak by to byl senzační vpád do americké zahrady. Co by byl? No co po mně chceš? Abych ti vyslovil pochvalu před nastoupenou jednotkou? Ne, ne, to ne. Len trochu nadšeně. No to víš, že jsem, ale musím to v sobě krotit. Ty to dělej taky. Protože nadšení a jáso, to je smrt každého kšeftsmana. Měj se hezky a myslí na mě. Půjdu. Chci ti brzo spát. Pokusím se. Kdy ta Odysa skončí? Brněnským veletrhem? To nevím. Ale tam snad skončí ten napnelismus. Ale spoň to. Pamiláčku. Dobrý večer, pane Zbyňku. Proč nejdete dál? Dobrý večer. Verunka mě zvala, ale musím zpátky do práce. A to znám. Nebohé manželky mužů, kteří neznají nic než svou práci. U nás je to jenom dočasné. Když je to dočasné, tak co děláte tuhle neděli? Ha? Říkala jsem si, že bychom si mohli udělat výlet po okolí. Myslím, že se na obědva, tam se vždycky dobře vařilo. No, musíme vás seznamovat s naším krajem, když se tady hodláte usadit natrvalo, že? Děkuju vám za pozvání. Zdíky přijímám, ale prosím vás o týdenní odklad. Už jsem napsal tetě, že za ní přijedu. Vyjedete k tetě? Ale to nevadí. Tak jen jeďte a vyříďte jí, že ji srdečně zveme na rodinné setkání 25. Ale já nevím, jestli... Ale co nevíte? Z naší strany zveme 12 lidí a z vaší nikoho. To nevypadá dobře, věřte mi. To bohužel nemůžu ovlivnit. Jste se svou tetou za dobře? Jistě. Tak vám to musí udělat kvůli. Ale je už dost stará. Kolik? 67. Ale to není tak moc, my máme skoro tolik, co ona. Jestli ji nepřivezete, tak pro ní zajedeme sami. Děkuju, já ji pozvu. No, to trvalo. Musíte myslet, že jsem na ní zvědavá. A ona přece na Verunku taky, že? Taky. Zaskočilo tě to? Bylo to na mě vidět? Skoro ano. Jak to uděláš? S tetou? Ano. Řekneš jí to? Ty myslíš o tom dětském domově? Ano. Určitě. Myslíš, že vydržíte nápor otázek naší mamičky? Počkej, já jsem ti asi špatně rozuměl. Ty se domníváš, že jí mám přemluvit, aby hrála, že je z mojí rodiny? No jistě, o tom přece celou dobu mluvím. Ale to se mi vůbec nelíbí. Mně taky ne, ale nevím si jiné rady. Přece nechceš, abych ji nutil do nějaké komedie. Já nemyslela nutit, já myslela poprosit. To by mi byla dost hamba. Musím končit, jdu sem naši, zítra to dopovídáme. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, Ivanka tu není? Ne, myslím, že je dole v dílně. Aha. Ne, tam já za ní nepůjdu, ona by řekla, že ji zdržuju. Ale mohl bych vás poprosit, abyste jí předal tenhle dopis. Jistě. Ale jestli chcete, tak já vám ji pošlu sem nahoru. To byste byl moc. Nebo ne. Já bych to asi nedokázal takhle přesně formulovat. Předejte jí to, prosím vás, jestli vás to neobtěžuje. Předám. Děkuju. Dobrou noc. V malých otáčkách to jde dobře, ale jak je zvyšujeme, tak se to tam hned všechno hádá. Poslechněte si to. Od koho to je? Od Vladimíra. Už zase. Co mu na to mám říct? Vy víte, co je tam napsáno? Jo.
Vypočítávám, že on se nikdy ničeho nedopustil a že tady není ničím vinen. Jenomže to celý není přece v tom, že by se někdo něčeho dopouštil, to právě on není schopný pochopit. Bylo mi ho líto. Proč mi to říkáte? Mě je ho taky líto, ale přece si ho nebudu brát z lítosti. Špatně? Zatím špatně. Takže to rozhodíme a začneme znovu od základních prvků. Mám takový nápad. Jaký? Možná, že s ním nebudeš souhlasit. Co kdybych jela za tou tvojí tetou s tebou? Já jsem pro. Vážně. A co myslíš, že teta? No, ta tě přijme s otevřenou náručí. Tak je to krásný. A já si myslím, že bude nejlepší, když jí všechno řekneme tak, jak to je. Všechno, krom jednoho. Krom čeho? Nebudeme jí říkat, aby hrála tetu. Proč ne? Protože je tak hodná, že by s tím souhlasila. Jedna všední den a venku je hezky. Zaklepej někde a zeptej se, kde ji najdeš. Já se nemusím ptát, já to vím. Není tam. Co by tu nechala lístek? Teto. Co? Co to? Co to? Dobrý den, teto. A to jsi ty, Zbíničko. To jsi ty. Já jsem asi usnula. Teto, to je moje Verunka. Já jsem ti přivedl ukázat. Těší mě. Já jsem o vás tolik slyšela, Dočkalová. Tak vy jste ta Verunka. Vítejte u nás. A nezlobte se, že jste mě takhle našli. Mně nějak nebylo dobře. A co pak? Ale to nic, taková obyčejná zahrad, nic zvláštního. Tak jsem si lehla a usnula jsem, jako by byla půlnoc. Tak si zase klidně lehněte, my vás nebudeme rušit. Ale kdepak, to by bylo, abych se za bílého dne povalovala v posteli. Ale vy jste mi asi přivezli nějakou novinu. Jakou novinu? No, čekám. Že mi povíte nějaké datum, ne? Ach, myslíš datum svatby. A čeho jiného ty? No tak, datum svatby ještě nemáme, ale 25. je u nás veliký sraz celé naší rodiny. Neobyčejně početné. A tam chce Zbyněk učinit oficiální požádání o ruku. O, to je krásné, že chcete dělat takovou slávu, to jsem ráda. A tím vás taky zveme, abyste se toho zúčastnila. Mluvím i za rodiče, kteří by vás rádi poznali. Přijedete? To nevím, milá Verunko, přece jenom je to rodinná záležitost a já do rodiny nepatřím. A krom toho, vy už jste řekli, že Zbyněk přišel od nás. No, ještě ne, zdálo se nám na to ještě dost času. Ale kvůli tomu jsme také přijali, abychom se s vámi poradili. Tady je dobrá rada, drahá. Já neznám vaše pány rodiče, ale myslím, že z toho máte asi oba trochu strach, že? To máme. No tak v tom případě by nebyla taková slavnostní chvíle hodná. Asi ne, ale my bychom vás tam přece jenom rádi uvítali. A jako co?
Jako skutečnou tetu? Taky to tady po nás někdy tak chtějí. Někdy je to opravdu nezbytné. Ale u nás to nezbytné není. No tak, to musíte vědět vy, že? My to víme. A zařídíme si to. Naschledanou. Naschledanou. Měj se hezky a šetři se. A ty nic nelámej přes koleno. Každý musíme v něčem ustupovat. Se neboj a přijeď. No, přijedu. Pa. Jak se ti líbí? Je báječná. Tak už věříš, že mi nahradila maminku? To věřím. A chápeš, že nemůže, že nesmí hrát nějakou moji tetu? Ale ona by nebyla proti. Já jsem proti. Je člověk, který pro mě v životě udělal nejvíc. Tohle vypadá jako, že se za ní stydím. Tak jak to navrhuješ? Řekni rodičům pravdu. Nebo jim to řeknu já. Budu proti tomu v každém případě. Ale proč? Teď, když jsme ji pozvali, tak ji zase nemůžeme říct, aby nejezdila. Můžu promluvit s maminkou, to se mi zdá rozhodující. Nebo věc platný. Můžu? Zkus to. Tak, soudruzi, přistupujeme k dalšímu bodu naší schůzky, koordinace závěrečných prací v pavilonu A. Vy jste se seznámili se základní studií architektům a my teď od vás chceme závazné termíny dodávky strojů, montáže osádek a vůbec všeho, co s tím souvisí. Nejdříve doplňující dotazy, prosím. Ten architekt, co to navrhoval, je tady přítomen? Prosím. Nic ve zlým, ale to vám takhle ty mašiny někdo nadiktoval? Myslím, to pořadí. Nebo jste si to vymyslel sám? Já vám nerozumím. Domnívám se, že architekta si na tuto práci objednáváme proto, aby dokázal zdůraznit, co je hlavní a důležitý. A potlačit to, s čím se vlastně už nemáme tak moc chlubit. Už mi rozumíte? Globálně ano. Teď bych to potřeboval trochu konkrétně. Soudruh Pešek vám chce říct, že ten jejich nový stav by se měl vyzvednout a všechny ostatní potlačit, že? Absolutně správně. Myslím, že veletrhy jsou od toho, aby upozorňovali domácí trh i cizinu na nový progresivní tendence. A vyzdvihovali, co za vyzdvihnutí stojí. Ukažte mi, který z těch 10 stavů, co tam posadíte, se může s naším perpetisem rovnat. Předně si myslím, že tam nejsou vůbec stroje špatný. No já neříkám, že jsou špatný. Ale v čem jsou objevný? Soudruhu, ten váš stroj je teprve prototyp, ten přece nikomu nemůžeme prodat. Brno není jenom prodejní záležitost, ale taky technická a politická. Jestli se chcete někomu něčím pochlubit, tak můžete ukazovat jen a jen hluboče. Vašek, byť na tvém městě, tak by som ten prototyp schválně dal do posledného kouta. Řekl si svojich divákov a obdivovatelů najete. I tomu najobjevnějšímu prototypu svědčí skromnost, nemyslíš? No to je tvůj názor. Já myslím, že naši projektanti odvedli takovej kus práce, že je povinností nás všech to ocenit. To je zase můj názor. Jak vidím, nikdo nic nenamítá. Tak se ptám soudruha architekta, jestli by mohl v tomto smyslu provést úpravy. Jistě ano. Proč ne? Dobré. Dohodnuto. Schváleno. A teď ty termíny. Ten tvůj kamarád opravdu neponechá nic náhodě, aby mu ta zlatá medaile neutekla. Tak domluvím. Tak čo? Spokojný. Vy mě neštvěte, vy úředníčkové a kšeptaříčkové. Vás já bych honil bičem třikrát denně kolem celého výstaviště, abyste hnuli tou svou línou hýždí. O co se nepostará, člověk sám to nemá. Já ti dám, že objevu sluší skromnost. Vy po něm ani pes neštěknul. Vašek, ale je to len prototyp.
A každý prototyp je riziko. Kde o něm ještě nic nevíme. Ty o něm nic nevíš, já o něm vím všechno. I to, že teď potřebuje pomoc. Až bude slavnej, to se kolem něho budou motat tucty svačinů. Že se k němu člověk ani neprodere. Nebojte se, já vás tam na kousek pustím. Ale jaký to má smysl robit si nepřátelé ještě i z čestných a charakterných lidí? Nestačí nám ty hlupáci a darebáci? Můžu vás na minutku vyrušit? Je to jste vyzbyňku, pojďte dál a posaďte se. Děkuji. Já tady právě sestavuji takový seznam věcí, na které bychom neměli zapomenout. Jako například, že někdo má cukrovku a že mu musíme udělat moučník ze sorbitu a tak dále. Vaše paní teta není nějak nemocná, myslím, přes dietu? Ne, alespoň pokud já vím. Právě o ní jsem chtěl s vámi mluvit. Copak? Chtěl jsem vám říct, že ona není moje teta. Já to vím. Jak to víte? Prostě mi tam něco nehrálo. A zjistila jste si to, co? To už šlo ruku v ruce. Takže víte i o dětském domovu? Zbyňku, to jsou všechno moc smutné věci, ale naštěstí už je to všechno za vámi. My jsme to s tatíčkem rozebrali a nechceme stát Verunce v cestě. Byla už v životě moc zklamaná. Nevadí vám, že jsem vám o tom neřekl hned poprvé? Ale už o tom nemluvte, Zbyňku, měl jste prostě své důvody. A tady ovšem budeme muset dát moc dobrý pozor na zasedací pořádek. Tak například můj bratr, to je zapřísáhlý odpůrce každého kouření. Víte, on kouříval až 60 cigaret denně, ale pak mu někdo řekl, že dostane rakovinu a rázem se z něho stal, ale úhlavní nepřítel každého kuřáka. Takže nevadí, když řekneme, že teta je moje vychovatelka z dětského domova. No, já jsem si říkala, že bychom to mohli vysvětlit tak, že vás rodiče dali do dětského domova, protože odjeli do ciziny a už se nevrátili. Ale myslím, že ani to by nepůsobilo dobře. Krom toho, že mě se matka zřekla. Zřekla? A co otec? Ona mě měla za svobodná. Vy své rodiče vůbec neznáte? Ne. Teta se o mě starala od malička. No to je hezký. To je opravdu moc krásné, ale asi nebudeme tu oslavu takhle komplikovat, co říkáte. Ale my už jsme ji přece pozvali. A vy taky. Ale to jsem to ještě nevěděla. No což, to spraví jeden hezký dopis, že jsme to museli pro úmrtí v rodině odložit nebo tak něco. Taky není úplně jasné, kam je všechny uložíme. Ale já chci, aby tady byla. Je to pro mě nejdražší člověk na světě. Ale to snad ne. To ano. A co bude potom vaše žena? To bych nesrovnával. A to máte pravdu, tak vidíte, že se shodneme. Tak může přijet? Ale Zbyňku, nebuďte jako malé dítě. Vedle koho ji posadím, jak ji představím, jak to vůbec celé vysvětlím. No vidíte, že já jsem tolerantní, ale vy zase na mě nesmíte chtít něco, co je nesplnitelné. Vždyť vy sám, když jste za námi přišel, jste neuznal za vhodné nám to prozradit. O to mě žádala Veronika. No a vy jste jí vyhověl. Obávám se, že jsem to neměl dělat. Ale jděte, něco takového mi ani neříkejte. Víte, já to beru jako takovou malou generálku na svatbu, i když tady ovšem bude spoustu jiných důležitých věcí, jako například oblečení. A propos, Zbyňku, co si vezmete na sebe? Nedotýká se vás, že se na to ptám? Ne, ale rád bych uzavřel tu záležitost s mojí tetou. Ještě? Ale my jsme přece ještě neudělali žádný definitivní závěr. Ale já to mám definitivně jasné. O tatičkovi nepochybujte. A co Veronika? Ta říká... To co mi, že? Zhruba ano, ale... No tak vidíte, tak jste na to úplně sám. Ale já přesto myslím... Ale nezlobte se, Zbyňku, a teď už mě zdržujete. Já mám tolik důležitých starostí a kvůli té lapálí zapomenu na všechno. Promiňte. Zbyňku! Zbyňku, co se stalo? Celkem nic. Jak přijela ten dětský domov? Už to věděla a docela klidně. Opravdu? A co teta? Že to nejde, že jsem malej kluk, že jsem se svým názorem sám, že s ním jenom zdržuju. Což si ostatně ty myslíš taky? Ne, to ne. Ty víš dobře, že mám na to stejný názor jako ty.
Tak za nima půjdeme spolu a řekneme jim, že na tom trváme. To nám nepomůže. Když na tom budeme trvat oba, tak s námi nehnou. Verunko. Verunko. Za chvilku budeš moje žena. A já moc potřebuju, aby moje žena stála při mně. Abych cítil, že v ní mám oporu a že se na ní můžu kdykoliv spolehnout. Tak co po mně vlastně chceš? Aby jsi mi řekla, že máš stejný názor jako já a že od něho neustoupíme. A když oni taky ne? No tak v tom případě nám bude líto a ty se postěhuješ na Svobodárnu. Ano? Ano. Prosím, tady Ivana, ahoj. Můžeš mi dát Vaška? Ivana, ty se zbláznila, víš, kolik je hodin? Vím, 2:30. Ale my ho tu potřebujeme, protože to všechno právě musíme zabalit. Co on na tom teď v noci změní? No já jsem si myslela, že ho to třeba bude zajímat, když se to nebude v tom Brně vystavovat. To si povíte zítra, jo, dobrou noc. Jestli už zítra nebude pozdě, dobrou noc. Zvonil telefon? Ne, spí. Já slyšel telefon. To byl nějaký omyl. Někdo líznutej si splet číslo. Tak proč říkáš, že to nebyl telefon? Já? Nic se s mašinou? No, tady Vašek, co je? To jsem já. Ty lamely jsou moc křehký, odštipujou se. Cože? Vždyť je v tom výzkumném ústavu speciálně pro nás vyvinuli. Asi špatný tepelní zpracování. Ty pacholci se mi zaručili. Potřebovali by popustit, ale to musí udělat oni. Na to už je stejně pozdě. Jaký pozdě? Proč pozdě? No, protože když to dovezeme, tak už to neprozkoušíme. Ale co to povídáš? To přivezu zítra. Až do Ostravy? Jo. Nachystejte mi je, za chvilku jsem tam. Ty tam jedeš? Dej mi košili a ponožky. Co jim v té fabrice budeš platnej? Ve fabrice nic, ale v té Ostravě to nikdo jiný nevyřídí. Jedeš do Ostravy teď v noci? Jo. A ráno v 6 tam akorát budeme. Nevíš, kde přestává Milda? U té Hostinský? Ne, to už je dávno odbytá věc, teď má tu holičku na náměstí. Aha, jo. V tom zeleným baráku, už vím. Vstávej, Mildo. Jdeme do Ostravy. Měl jste štěstí, šéfe, že jste mě našel. V tomhle baráku jsem totiž dneska naposledy. Já jsem vůbec dítě štěstěný. Tak dělej. Počkejte, šéfe, já vám proto pošlu. Vykašli se na to. Tak. A teď se podívejte, jestli se nějaká uštípla.
Vy už jste tady? A zakalený lamely taky. Ještě máte nějaký problém? Ta polská dioda nevyhovuje. Cože? Vadějí ty otřesy. No a to víte až teď? Dostali jsme se do předevčírem. Dejte mi její parametry. Pochybuju, že někde něco takového existuje. Nezdržovat parametry! Konstrukce kořínek. Jak žiješ a kdy tě uvidím? Žiju uspěchaně a neuvidíme se snad nikdy. Ani toho 25. No, to samozřejmě mnohem dřív. Řekla jsi to mamince? Co? Problém teta a my. Ano. A co odpověděla? Vzala to na vědomí. Takže je to v pořádku? Ano. Zbyňku, kdy za mnou přijedeš? Ale tak seš ráda, že se to vyřešilo, ne? Ano, moc ráda. Zítra taky nebudeš mít čas? Snad ano. Ještě ti zavolám. Ale určitě. Určitě. Já na tebe budu moc myslet. Dobrou noc. Dobrou noc. Zbyňku, tady nám píšou z PZ-ky, že se jim nelíbí výtvarné řešení stroje. Vašek tady teda napsal, že se to s Janíkem vyřídí sám, ale já myslím, že mají pravdu. Já taky. Ivanku, já si ještě někam zavolám, můžu? Jistě. Konstrukce kořínek. Já bych prosil na můj účet zavolat Hradec 23740. Děkuju. Já tomu sice moc nerozumím, ale taky si myslím, že se to tomu výtvarníkovi moc nepovedlo. Jenže s tím už dobrno moc nenaděláme. Že bychom to aspoň natřeli nějakou barvou. Ivanko. Žlutou, nebo červenou, nebo... Ivanko. Oběma. Ivanko, to celé je takový dobrodružství, že už bych tam radši nic dalšího nepřidával. Krom toho, že bych rád, aby to zůstal tkalcovský stav. A nestal se z toho cirkus Umberta. Konstrukce, kořínek. Přepínám, Hradec. Děkuju. Haló? To seš ty, Zbyňečku? Tady je Márová, kuchařka. Ale ty chceš tetu, viď? Dobrý večer, paní Márová, můžete mi ji najít? Ráda bych, Zbyňečku, ale předevčírem ji odvezli do nemocnice. Proč? Nějakej záchvat, ještě se neví, co to je. Asi srdíčko. Já myslela, že už ti to vzkázali. A kdo? No, ta paní, jak včera volala z Hlubočan. K vám včera volal někdo z Hlubočan? No, jo. A nepletete se? No, to teda nepletu. A kdo to byl? Jméno? Jméno neznám. Nějaký starší ženský hlas. Hledala tetu a když slyšela, že je v nemocnici, tak řekla, že děkuje. Děkuju vám taky. Kde najdu tetu? V jaký nemocnici? Na Žalově. Ale tam se doptáš, Zbyňečku. Doptám. Dobrou noc. Helikoptera jsem dopravila diodu. Asi 5 dekovou. Ten Vašek je ďábel. Stalo se něco? Ne, nic. Dostal. Zahradou, ahoj. Naši tě neslyšeli. Myslím, že ne.
Stalo se ti něco? Ano. Co? Na to bych se tě rád zeptal. Mě? Kdo z Hlubočan volal včera Hradec dětský domov? To já nevím. Nějaký starší ženský hlas volal tetu. Kdo to byl? Nemáš tušení? Ty myslíš maminku, ale proč by to dělala? Podle mojí verze usoudila, že tetu lehce přesvědčí, aby se nejezdila. Že to bude v tvém i mém zájmu. To se mi nezdá. Ale já jsem o tom přesvědčen. Tobě řekla, že vzala naše rozhodnutí na vědomí, ale pak zavolala Hradec dětský domov. To je jenom tvoje kombinace. Věděla, že na tetu stačí malý nátlak. Ta povolí ve všem. I v tom, aby mi o tom neříkala. To ne, to určitě ne. Určitě ano. Chudák teta. Všechno je dobrý, jen aby tady nepřekážela. Ale vždyť ona stejně nemůže přijet. Jak to víš? Co? Jak to víš, že nemůže přijet? Já to nevím, já si to jen myslím. Ale ty víš dobře, že je v nemocnici. Přišel jsem vlastně kvůli tomu, abych zjistil, jestli to udělala maminka sama, nebo s tebou. Teď jsem to teda zjistil. Zbyňku, já jsem jí v tom nedokázala zabránit. Ani jsi mi to nedokázala popravdě říct. Dobrou noc. Zbyňku. Zbyňku, kdy přijdeš? To nevím. Ani toho 25. To určitě ne. To je v nemocnici návštěvní den. Zbíňečku. Zbíňečku. Dobrý den. Dobrý den. Ale děkuju. No, tak se podívej, jak mě tu uvázali. A přitom mě dohromady nic není. Teď jsem to tady Tomáškovi povídala. Ahoj. Buď tak hodin. Dozvěděl jsem se tu zprávu náhodou. Vždyť to není zapotřebí, abyste všeho nechali. Jezdili za starou tetou, když jí něco píchne. Ale ty máš dneska slavný den. Jak to, že jsi tady? Ne, nic se nestalo, trochu jsme to odložili. A ta Verunka, ta se mi líbila. Ona je taková, taková strašně jemná a vychovaná, ano, že... Myslím, že ano. No a teď jsi konečně šťastný, Zbyňečku, ne? Mám pravdu. Ano, konečně. No pojďte, paní Zamánková, pomalu. Mluvil jsem s doktorem. Říkal, že to je malá mozková příhoda, oni tomu tak říkají. Zdálo se, že to je dost vážný. A teď? Teď to uklidnilo a víc se mnou nebavil. Pamatuješ se, že by někdy byla nemocná? Nikdy. Já taky ne. No, měj se hezky. Ty taky. A co dělá Perpetis? Co, ty o něm něco víš? No, asistent nám přivez na školu nějaký obrázky, vypadá to jasně dobře, jako vymyšlený. To teprve uvidíme. Ahoj. Naschledanou. Nesmíte zapomenout, že to Brno je pro nás vysoce společenská záležitost a že se musíme reprezentovat po všech stránkách. To jsou tady jiní. No, jsou, nejsou. Ostatně takovýhle názory jsem mýval taky, když jsem byl řadový konstruktér reček. Tak pojďte, už mal vašich, že čekají dole. Ale, tak, sláva na zdar vejletu, vyhrájeme a jsme tu. Co mu je, on se spanáková? Asi. Toho Bohdá nebude, aby český konstruktér z moje utíkal. Prosím. Konstrukce? Prosím vás, je tam inženýr Kořínek. Ano, je tady. Totiž
Já se podívám. To je Veronika. Já vím. Vy s ní nechcete mluvit? Ne. Tak já teda řeknu, že tady nejste, ne? Ne. Řekněte jí, že tady jsem, ale že nemám čas. Dobrý den. Tak co? Jak je tím po těle? Mizerně. Proč, prosím tě? Pořád myslím na tvýho tátu, jak to v Brně smontovali. Neboj, všecko bude v naprostém pořádku. Potřebovali bychom, aby ten veletrh byl půl roku později. No jo, to tak. Jsme v malém trapasu. Ty jsi pozval Voženílka a my jsme tři. To se do auta nevejdeme. Sem se přece vejde pohodlně pět lidí. Ale nás je se šoférem šest. Řekni Heřmanovi, že pojede za chvíli dodávka s materiálem a dělemou. Já pojedu svým vozem. Proč? Co tě dochytlo? A já pojedu s ním. Ahoj. Pořád se nám to trhá. Řekneš mi k tomu něco? Nevím. Nebylo dost času na vyladění. Možná, že velikost materiálu je jiná než u nás v dílně. Samý možná. Tak to spouštím. No. Už jdou. Tak udělejte něco, pro boha! A to je... A to je, soudruhu ministře, prototyp, abych tak řekl, tkalcovského stavu budoucnosti. Obdivný systém více prošlupového ústrojí nám umožní nejméně třikrát tak vysoký výkon. A to jsme teprve na počátku. Tak zkuste ten zázrak, ať vidíme, co to dělá. Nějaká malá závada. Tak co, půjde to vůbec? Zatím to nevypadá růžově. Zase to někdo uspěchá, co? Půjdeme dál. To se nám opravdu museli uspořádat tuhle scénku? Jezno? Koho? Talíř. Přišel se podívat na mou popravu. Já jsem to říkal. Počkejte s tím. Já jsem to říkal. Jenomže co dneska zmůže šéf-konstruktér? Nic. Kde je Vašek, nevíte? Nevím. Šel, myslím, zjišťovat škody po zemětřesení. Jdem pryč, ne.
horách, táta. Když běží, je to pohádka. Když běží. Nebojte se, my naučíme běhat jako hodinky. Teda v životě jsem neviděla, že by náš táta někoho utěšoval. Za sebe mi bylo hamba, ale za něho mi bylo dobreku. Ale Zbyňku, proč si to tak berete? Vy za to přece nemůžete. Ale naopak, za to můžu hlavně já. Jednou jste mi řekla, že já bych nikdy neudělal věc, o které nejsem přesvědčen, že je správná. A vidíte, já ji udělal. A nejen v tomhle případě. Člověk znovu a znovu vyhlašuje nějaká předsevzetí a znovu je porušuje. Ale co pak vy o všem rozhodujete? Za sebe o tom rozhoduju. Za sebe.